Ahoj, vítám vás u dalšího videonávodu pro firmu Oriental. Nyní si ukážeme, co je v této krabici a připravíme si vodní dýmku. Já jsem Deko, jsem majitelem Čávny Smougil a rád vás tam někdy přivítám. Pojďme si tu dýmku připravit. Tady máme krabici s vodní dýmkou, jak nám přijde domů, nebo když si ji vyzvednete tady na prodejně Oriental Shopu. Podíváme se, co tato krabice všechno obsahuje. Tak, první část obsahuje tácek, kleštičky. Na těch kleštičkách je obranná folie. Tu sundáme, kdybychom ji nesundali, v tomhle místě se nám začne škvařit uhlík přímo k tomu plastu. Tácek, náustek, podíváme se dál. Zde vidíme šlouch, tělodýmky, vázu, jednotlivé konektory, baču a zde máme schovanou korunku. Základní set, co potřebujeme na to kouření. Nyní se vrhneme na samostatnou přípravu dýmky. Jako první krok si nahodíme uhlíky na žhavič, ať máme připravené přesně včas, kdy už budeme mít všechno ostatní připravené. Tak, jako krok číslo 2 napustíme do vázy vodu. Vody dáváme tolik, aby jsme měli spodek downstému, spodní trubky, zhruba centimetr a půl pod hladinou. Když máme vázu napuštěnou, složíme samostatné tělo dýmky. Vezmeme srdce, downstem, tělo dýmky, tácek, který přichytíme trnem. Když máme dýmku složenou, dáme na vázu. Vrhneme se na šlouch. Vezmeme hadici, dáme na ní pružinu, aby se nám v místě konektoru hadice nezalamovala. Vezmeme konektor, použijeme trošku síly. Na opačnou stranu napojíme náustek. A jak to máme sestavené, dáme do konektoru. Další část je těsnění. Když máme dýmku připravenou, vrhneme se na nabití korunky. Máme tady připravenou korunku Solaris a tabáček Honey Badger, kyselé jablko. Krásný kyselý tabáček, nebude to zbytečně nějaká křiklavá chuť. Pomáháme si pomocí vidličky. Tabáku dáváme tak akorát, když dáme málo, dýmka pojede strašně krátkou dobu, když dáme moc, dýmka se nám spálí. Tak, uhlíky se nám už nažhavily, tak si je dáme na dýmku. Lehce si ještě oklepem, tam nemáme moc popela. Tak, nyní počkáme 5 minut, ať se nám korunka pořádně prohřeje. Až to bude, můžeme potáhnout. Dýmka bude mít plnou chuť a bude hodně dýmivá. To je z našeho videonávodu dneska vše a já vám přeji dobrý dým. Napustíme si vázou vodou. Vázou fotou. Hele, vidlička. První je co? Bla. Nejsem schopen to říct nikdy stejně.